Dobrý večer, vážení diváci. Je tu neděle 20. května a já vás vítám u svátečního losování prvního a druhého tahu Sportky a hry Šance. Losujeme za přítomnosti státního dozoru a notáře. Držím vám palce. V prvním tahu losujeme tato čísla. 38, 24, 37, 17, 25, 8 a dodatkové číslo 7. Ve druhém tahu losujeme tato čísla. 38, 41, 7, 33, 15, 49 a dodatkové číslo 14. Ve hře Šance losujeme toto šestičíslí. 2, 3, 5, 3, 3 a 8. Dnes byla tažena tato čísla, Sportka první tah. 8, 17, 24, 25, 37, 38 a dodatkové číslo 7. Sportka druhý tah. 7, 15, 33, 38, 41, 49 a dodatkové číslo 14. Hra Šance 235, 338. Nyní si můžeme prohlédnout tabulku předpokládaných výher. Šťastným výhercům blahopřejeme. A já připomenu, že v příštím super jackpotu Sportky je právě 88 100 000 korun. Vážení diváci, přeji vám příjemný zbytek svátečního večera a věřte, že i vaše sny se mohou splnit.